Nějaké plastové z nějakého návěsu nebo nějakého přívěsu, šipové pneumatiky, dokonce nemají řadu ani dvojmontážní pneumatiky, ale mají tam širokoprofilové pneumatiky se šipovým vzorem, takže to hraje všechno pro ně, protože Večeska zůstane se na rozvorovce. Tatra to má úplně jinak, Tatra má centrální rouru a tam potom platí ten minus techniku, s kteří by se vypováci. A to nemyslím vůbec zlé nebo zprosti, ale ta centrální roura u Tatr se jmenuje jako polský růra pojebana, protože oni vždycky na té rouře zůstanou měsíc, ale už se tam nám to tak nepožilo, mě to není špatné, tak jak to je. V čem je VCS pro ně šepčíka lepší než standardní VCS, no je to na první pohled jasné, není tam originální všichni nátrava VCS, je tam právě z toho, Zaros, amerikánská náprava, která je zesílená, má větší rejt, takže já na to přímý rejt, ale tam musím nějaké nějaké. Samozřejmě ta rozhánská náprava má už zestavenou závěrku přímý nápravy a posilovače, tak to je to stravované budoucí.
bude Olin Vašuk, jejich Praga VTS, Lucis Balašská.